Extrém. Lunch hot. Teplý oběd, kapre. Teď se dostáváme do té fáze, že procházíme slovenskými hradnicema. Je to tu. To dáme, pojď. Ty jsi to urval, ty kokos. Dobré. Jsem v jiném státu, na mě nemluvíš. Já jsem tu taky. Slovenská republika. Od teď gavaríme po slovensky. Přešel jsem doslova 10 metrů a už nerozumím ničemu, co tady napsali. Toasty from Antartan. Versi. No. Stálo nám to teďko za to? Ne. Jo? Navštívíme to tady ještě někde? Ne. Přiučili jsme se něco? Jo? Ne. Ale to tady kachny. Hraniční kachny takzvané. To nezajímá. Bober. Gryže. Gryže bober. To jsem neudělal já se svou sekyrkou, byť bych to dokázal. Perkurista. Oj. Pomoc. Dobré ráno, třetí den. A kam se chystáme dneska, Pře? Dneska valíme do Rakou na hranice a pak večer, pokud budou dobrý podmínky, tak nafotíme nějaký hvězdy. Na ty hvězdy se těším. Tak jedem. Oj, dobré. Tak, pomodlit se, šuhvaj, hopa. To kurva ježeku! Vstávaj! Dobré, my tady umřem. Jdeme tam. Jasný. Jasný. Ja, das bin mein Name. Ich bin Johann. Ich komme aus Österreich und Jo, nevím, do prdelu, česká vole. Abstellen von Fahrzeugen ohne keine Zeichen der Böcke. Víš, co to znamená? Kdybys nevěděl, tak to znamená odstavování vozidel. Označení zakázáno. Jsem dobrý, co? Ty jsi hotový němčinář, kamaráde. Kámo, Rakušáci jedou na jiných houbičkách. Jak to funguje? Ty kokot. Tyčka.
Nevadí. Každopádně, jo. K čemu to je, to by mě zajímalo. Jo, mám to. Já mám to. Já mám klacek. Co máš ty? No až na klacek. A já mám klacek a to je fešný klacek. On to prostě nebyl pér. No kurva gryže bober. Už si podíváme na čas, máme 15:18, takže nám to nějak za hodinu valí. A pokud to i s mrakama vyjde, tak nějak jak jsou teďka, tak bychom i večer mohli nafotit ještě nějaký hvězdy. To by bylo super. You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby. 'Cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sunshine, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my Za 8 minut nám jede bus do Ústopeč a pak budeme přestupovat na Mikulov. Tam jsme se mohli zajít s dronem. Jistě. Jedu. Ty vole, jak se otočil. Poletí směrem od tebe, jo? Trošku. Jo? Jedem, teď. Krása.